Nemají prostě žádný sex ani nic takového před zápasem, proto trénuju, proto žiju a dýchám všechno, tak tomu uspůsobím všechno. Snažím se být prostě furt přirozený, sám sebou. Proti člověku nebo živému tvoru jsem zatím zbraň nemusel použít. Naučil ses už odstranit role, který ti mysl dává automaticky? Občas v těch situacích to tam prostě blikne samo, jo? V těch situacích, kdy najednou na vás někdo promluví, tak už se na něj otočím a mluvím už za někoho, že jo? Mluvím prostě za sebe, ale snažím se být prostě furt přirozený, sám sebou a autentický a nebýt nad nikým ani pod nikým, prostě tady o tohle to jde, prostě nacházet furt ten střed, vidět to v těch lidech, ale když prostě se někdo staví nad vás, tak dát prostě ukázat tu svoji zase prostě nebojácnost, nebo ne nebojácnost, prostě tu svoji životní energii, prostě ten oheň do těch hovorů a rozvažovat prostě, jak to tam dávat s těma lidma, když se s váma nějakým způsobem baví někdo a nějakým způsobem třeba, který prostě nemáte rádi, tak prostě musíš trošku přidat, no. Nebo někdy ubrat. To je to kouzlo. Jaké nehody v osobním životě ovlivnily tvou cestu? Nehody? Nehody, jo? Nehody. To jsou... Teď vlastně určitě mě ovlivnilo hodně to koleno, co jsem měl. A doteď prostě s tím tak nějak ještě pracuju. A hodně mě to učí a všechny ty věci, co, já nevím, když se tady budu bavit o zranění, nebo tady těch věcech, u těch újmách z těch zápasů, tak vždycky prostě mě to něco dalo. A že toho bylo fakt požehnaně a že jsem do těch zápasů chodil i prostě fakt v hodně blbých stavech, prostě, kdy něco nefungovalo, kotník vykloubený, tak jsme ho zatejpovali prostě pořádně, abych na ně mohl stát a to jsem se prostě rval jak dravý zvíře o život, jo. A nebo nemocnej, fakt jakože tak, že jsem byl prostě úplně zesláblej a teď pod tím stresem, v tom zápase, když ten člověk to ještě nemá zvládnutý všechno, tak taky prostě to byly situace, kdy fakt jako jsem zkoušky, no, prostě, kdy ten člověk fakt musel zůstat prostě hlavou jenom tady a teď a absolutně zneutralizovat ten pocit toho těla, nějaký ten pocit toho špatného nebo něčeho, prostě všechno je dobrý. Všechno je dobrý a jedem. Spousta bojovníků bylo ve vězení, měl jsi k tomu někdy v životě blízko? Jo, no blízko. Měl jsem párkrát podmínku, jednou, za nějaké ublížení na zdraví, těžké ublížení na zdraví, ale to bylo takový msta za kamaráda prostě, taková mladická hloupost, nerozvážnost, potom různé rvačky, hodně rvaček, ale některý prostě se to dalo pak nakonec vyřešit, že se to úplně neschýlilo k tomu, aby prostě se to muselo řešit soudně, za což jsem rád. Pak nějaké další věci, ke kterým se taky schylovalo a bylo to úplně, nechci úplně rozvádět, takový ty věci, jako když přijdou lidi prostě někam a jsou na někoho, musí být na někoho zlí, prostě, aby z něho něco dostali, tak i tady tyhle věci jsem si jaký párkrát vyzkoušel, ale jsem rád, že tak nějak jsem u toho nezůstal, u těch věcí, ani u těch rvaček prostě. A ten proces prostě je takovej prostě v tom životě, že to učí sám tady tyhle ty věci. A čím dřív prostě to člověk pochopí, že je to krátkozraký, že se s tím nedá jít, dlouhá cesta, tak prostě tím rychleji ten člověk prozře a upře tu pozornost na něco, co opravdu má smysl. No. Jo, já jsem si to dal tak prostě z hecu, protože jsem si řekl, tyjo, jednou jsem slyšel, že boxeři nemají prostě
sex ani nic takového před zápasem nějakou dobu, třeba 2 týdny, 3 týdny, tak já jsem si řekl, ze začátku jsem to držel třeba měsíc, jo, a říkal si měsíc a budu prostě takovej, to bylo ze začátku zápasení vlastně to MMA, tak jsem prostě byl takovej, že protože cokoliv si dám do hlavy a řeknu si, že to je prostě to pravý ořechový, tak prostě z toho nepustím a jdu za tím a držím se toho, přeze všechno. A tady tohle to mě prostě tam přišlo jako taková super oběť, protože prostě mě baví jako se obětovat pro něco dobrýho, jo. Tak prostě jsem si řekl tady tohleto a pak jsem to zmírňoval, teďkom to mám tak podle pocitu, no, ale většinou třeba týden, 2 týdny teďkom před zápasem prostě jako si se snažím to akumulovat v sobě tu energii, než prostě ji fakt pouštět na prázdno. Když je soustředěnost na ten zápas, tak prostě se pro ten zápas v tu chvíli prostě pro ten zápas, proto trénuju, proto žiju a dýchám všechno, tak tomu uspůsobím všechno. Měl jsi z něčeho jako dítě strach? Strach. Tyjo, já asi, nebo strach, já jsem jako dítě prostě, já nevím, možná díval jsem se víc na ty horory, tak jsem se jakoby sám v představách možná děsil nějakýma takýma příšerama nebo něco takového. Ale absolutní strach jako fyzicky venku s klukama, když jsme něco dělali, skákali od někam, tak absolutně tady tyhle věci jsme po sobě házeli šutry a domlácení, prostě v potoku vymáchaní, prostě do ledu spadlí, prostě úplně všechno, na skokáncích prostě vysekaní. To prostě absolutně bez respekt, když jsem byl malý a prostě jako samozřejmě, že nás to učili doma, že jo, mě to učili kamoše, nás to učili doma prostě, aby se nějak nezrakvili nebo něco, ale my jsme to brali jenom takovou jako příručku, ale prostě jsme jednali a to prostě, když jste v souladu s tím přítomným okamžikem kašlete na to, tak prostě těm bláznům takovým se prostě, bláznům a opilcům prostě se nic nestane, že jo, protože jednají v souladu prostě s těmi vesmírnými zákony, nedělají nic s nějakým jiným úmyslem, ale konají tak, jak konají a proto se těm lidem prostě tady těm málo věcí jakoby tak nějak stane, no. No, je to o tom, no, zase ta mysl prostě, jak do toho, prostě nesmí do toho lézt ta mysl a hodnotit a zbytečně jenom konat, soustředit se. A jak říkám, no, v tom dětství prostě ten strach tam fakt nebyl z ničeho, no, jako absolutně. A to přišlo až později potom, tady tyhle ty strachy později jakoby v tom dospělosti a teďkom to přichází a učím se s tím pracovat, s tím strachem, s tou myslí, která prostě chce ty jistoty a chce být prostě, znát tu budoucnost dopředu a držet se pevně něčeho a jinak je prostě nesvá. Střelná zbraň je pro mě věc, možnost. Možnost s tím něco nějak nakládat, že jo. Tyjo, já nevím, jestli úplně přesně znám tu formulaci zbraně. Každá věc, kterou se dá učinit útok proti tělu důraznějším. Nějak tak je ta formulace té zbraně. Děj se, přece jenom k čemu slouží zbraň, střelná zbraň? Slouží k zabíjení, nebo k zabíjení, prostě k zneškodnění něčeho, prostě nějakého cíle. Takže to pro mě znamená, je to ta jistá možnost. Proti člověku nebo živému tvoru jsem zatím zbraň nemusel použít. Tady v tohletom si myslím, že když už teda se ta zbraň tahá ven a už se jí člověk chápe, tak už tam musí být jasná rozhodnost toho použití. Že už prostě ten člověk přece jenom vytahovat zbraň na zastrašování není úplně nejlepší, prostě když už, tak prostě s tím, že už musí, nebo by měla být použita prostě, jo. To je, tak asi se vším prostě, no. Nedělat nic jen tak pro nic za nic, no. Prostě když už něco, tak... Tam hodně na začátku té kariéry padaly doma otázky od rodiny, jestli prostě tady tohleto, když to ještě to MMA nebylo vůbec známý,
ne tolik jako dnes, tak jestli opravdu to stojí za to a jestli to chci dělat tady tohle, tak tam prostě to bylo, tyhle ty názory tam byly prostě jasně takový jako nulový, prostě já tady tyhle ty otázky, když na mě dopadají něco, tak já to absolutně neberu, dá se říct, neberu v potaz, protože prostě mám v sobě tu svoji vizi a tu svoji myšlenku, a který se držím a prostě s tím nic nehne, no. Tak mamka to prostě brala trošku z začátku, prostě, že měla strach a i teďkom prostě v těch zápasů prostě má, ale už to chápe, je se mnou, vidí prostě tu práci, co dělám, že už to jde vidět a prostě, že už to má ten smysl, takže už to prostě chápe, že jsem si to vybral a tak nějak prostě to respektuje, i když myslím si, že někdy nerada, no.